Nazdar lidi, moje jméno je T-Pix a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme první a zároveň poslední video z naší nové série. A ta série se jmenuje 10 nejoblíbenějších her. Takže na 10. místo jsem zařadil hru Trackmania. Takže já si jdu pustit Play Online a já vám teď dám takový sestřih. A pokud byste chtěli vidět celý video ještě nesestříhaný, tak bude tady bude video celý nesestříhaný, anebo dole v popisku, takže se můžete kouknout na celý nesestříhaný. Press and continue. To je Get Lucky, ne? Ups! Oh no! Ups. Mně to přijde strašně povědomí, ty mapy, protože oni jsou všechny skoro stejný, ale na každý vždycky nějaký trochu záležitost. Ježiši, to mě hodně dodělali. První, to bylo lehký, jdu to dát ještě líp. Jo, dneska mi to nějak deká, kluci a holky, diváci, dneska mi to... Oh shit! Flipping Max. Vyzimnou kolik tupců s prominutím vyjede do té hnedka do toho finishe, do toho startu. Já to nikdy nevyberu. Nebo vybral jsem to jednou, ale... Jo, já jsem se ujišťoval, jenom jestli natáčíme vůbec na mnou kompu. Ups. Oh my god, tak to jsem trochu nevychytal. Oh my god, maga! Lepší o 4 sekundy. Taky zlepším si to. Snad. Pojď, daj tam. Ne, ach jo. Omlouvám se, pokud jsem přesvětlený. Já buď nejsem viděn na té kameře, nebo jsem přesvětlený. To je možná tím, že to je mobil. Ok, už se těším, až budu mít webkameru. Si ji budu psát k Vánocům. Teď jsem si určitě nevylepšil čaty, co podělal. Je přijde, že jsem tady vždycky sám. Nevím proč, ale aspoň se zjistíme. Aspoň nám tady nevadí. Jo, a já se omlouvám, pokud jste poznali, že to je demo, tak se omlouvám, protože jak vidíte, jak mi to nejde a já nemám zapotřebí si platit hru za pravý peníze, když mi to vůbec mi to nejde. Proč jsem to říkal, jsem to možná mohl dát. Jo, o setinu jsem lepší. Ale teď to je hodně dobře udělaná mapa. Takže jo, a jak jsem říkala ještě o té sérii, jak natáčím, tak mi napište z těch her, která se vám nejvíc líbila a s kterým vám někdy udělat, když tak tu sérii jakoby plnohodnotou. A jako, jak to mám říct, že bych třeba udělal 20 dílů z té jedné hry a tak no. Takže můžete se těšit na další díly z této série, z této série 10 nejoblíbenějších her. A taky bych mohl natáčet jakoby minihry Minecraftu. Já budu tady v tom, no. Já teď kecám blbosti, jo, protože nevím, co mám kecat, tak kecám blbosti. Ale na tomhle kanálu mám 2 videa na Rideru. Kolik mám na Rideru?
Tam má strašně moc videí. A jenom, proč tady mám ten ksicht, protože strašně moc lidí prostě natáčí let's play a nemají tam vůbec vidět ksicht a já mám radši, když tam jsou ksichty vidět, takže jsem si dal sem takový mobil. Řeknu vám, kameru to má sice dobrou, ale výkonem je to horší jak Nokia, ale to neřešte, já si koupím, nebo já si budu přát k Vánocům webkameru, jsem o 2 sekundy lepší. Vždycky taky spavnou, ale nebo ne, se to tomu říká tady spavnou, protože taky jsou na startu. Ani nejedeme. To nejde. To je hodně hardcore. OMG, tak na to, že já jsem úplná lama, tak tady ta mapa není asi pro mě. Ježiši, já jsem se vám dívala na to, kdo mi píše na Steamu a řešil jsem hru, takže řeším hru. Daj. Čau, daj boj. Je to hodně hardcore. Jo, ne! Jedu nikdo nebo jak se to čte, a já to nikdy nevlezu. A Deo nebo jak se čte, nevím. Na Deo, nevlezu nikdy. Jo, co to sakra je? Enter. Aha, tak to musím rozjezd. Jasně. Mě by zajímalo, kolik lidí tady to dal na první pokus. Já si myslím, že nikdo. Ani ten, kdo to vytvářel, to nemohl dát na první pokus. OK, já si myslím, že tohle by ze hry Trackmania mohlo být vše. Doufám, že se vám líbila tato hra a můžete se čekat na další hru z této série 10 nejoblíbenějších her, takže já se s vámi prozatím loučím a někdy u dalšího videa čau!